Asus mi byl se svými produkty vždycky celkem sympatický. Často se totiž snaží experimentovat s nejnovějšími věcmi, hromadou RGB a tak dále. Jenže zároveň ví, že tohle není pro každého. A tak mají i série zařízení, která si na nic nehrajou. Třeba jako TUF Gaming M4 Wireless. Tohle je prostě jednoduchá, pohodlná, bezdrátová myš. Nemá barvičky, ani není nějak šíleně tvarovaná. A přesně proto se mi líbí. Se svou menší velikostí se příjemně drží a padne vám do ruky, i pokud máte menší dlaně. Pro leváky sice není dělaná, ale protože je symetrická, nejspíš by se používat dala. Jenom se vám asi dvě postranní tlačítka nebudou moc dobře mačkat. Každopádně tvarem mi osobně naprosto vyhovuje, a to i přesto, že obvykle používám asymetrickou DevAdder od Razeru. Celá myš je samozřejmě taky plastová, aby byla co nejlehčí. Plast je podle Asusu speciální antibakteriální PBT. To, že PBT je superplast, vám potvrdím. Vydrží dlouho, moc se neopotřebovává a můžete ho čistit alkoholem. Nicméně o antibakteriální technologii jsem, musím říct, při čtení krabičky slyšel poprvé. Asus tvrdí, že pozitivně nabité ionty stříbra odpuzují negativně nabité mikroby a bakterie. Z chemie si něco málo ještě sice pamatuju, nicméně opravdu ne natolik, abych vám řekl, jestli tohle dává smysl nebo ne. Na webu však najdete certifikát, který udává, že tento plast zmenšuje růst bakterií o více než 99% během 24 hodin. Což jo, je asi fajn na myši mít jako takový přidaný bonus, hlavně pokud u počítače jíte. Záležet vám ale bude, předpokládám, spíš na tlačítkách, která jsou tady super, s životností až 60 milionů kliknutí. Jejich hlasitost je tak akorát, všechna tlačítka působí stejně kvalitně, snadno se mačkají a registrují kliknutí i na svých hranách, takže přesně tak, jak to má být. Kolečko působí kvalitně a určitě bych se nebál, že by po pár týdnech odešlo, jako to bývá ve zvyku u levnějších myší. Pokud ale máte tendenci kolečkem točit trochu z boku jako já, všimnete si, že se lehce vyklá do stran. Rozhodně to za mě není problém, ale pokud bych měl kolečku něco vytknout, bylo by to tohle. Jinak jsem ale s celkovou konstrukcí víc než spokojen. Ze spodu jsou PTFE podložky, které se vám určitě brzy neopotřebují a jsou dost velké, aby myš bez problémů plynule klouzala. Když pak odendáte vrchní půlku krytu, hned vedle držáku pro bezdrátový dongle najdete baterku, která je v myši zasazená vertikálně. Vejde se sem jak 2Ačková baterka, tak menší 3Ačková, pokud použijete přibalený plastový adaptér. Obě baterky najdete v balení a záleží tak na vás, jestli chcete snížit váhu myši z 86 gramů na 72 nebo preferujete delší výdrž. Každopádně v obou případech vám vydrží myš podle Asusu dost dlouho. Záleží taky, jestli používáte přibalený 2,4 GHz USB dongle. Pokud ano, myš vám vydrží s 3Ačkovou baterkou 53 hodin a s 2Ačkovou 134 hodin. Jestli nehrajete hry a nevadí vám vyšší odezva, můžete pak používat i klasické Bluetooth. S ním vám vydrží myš skoro dvakrát déle, 100 hodin s menší baterkou a 232 hodin s větší. To už je dost solidní a bavíme se mimochodem o klasických alkalických baterkách, ne o litiových, které sice vydrží o dost déle, ale jsou taky dražší a hůř k sehnání. Dost výrobců tyhle údaje měří s nimi, takže pozor na to, pokud byste se někdy dívali na výdrž nějakého bezdrátového produktu. Určitě vás ale zajímá senzor a jak se s touhle myší vlastně hraje. Uvnitř najdete senzor s DPI až 12 000 a polling ratem 1000 Hz. Mezi jednotlivými nastaveními DPI pak můžete přepínat dedikovaným tlačítkem nahoře. Senzor zvládne sledovat vaše pohyby až do rychlosti 300 IPS, neboli palců za sekundu, což je víc než dost pro jakéhokoliv smrtelníka. Stejně tak zvládne akceleraci až 35G. Při reálném testování se tedy asi není čemu divit. Žádnou odezvu jsem s mým obvyklým nastavením 2300 DPI nepoznal a hrálo se mi s touto myší skvěle. Jenom je důležité připomenout, abyste pro hry používali USB dongle. Klasické Bluetooth je sice dostačující pro pohyb ve Windowsech, ale ve hrách odezvu poznáte. Což nás přivádí k poslednímu bodu, a to softwaru. Tady Asus klasicky využívá svou Armory Crate, kterou budete mít na Asus notebookích už předinstalovanou. Všude jinde si ji však budete muset nainstalovat ručně. A musím říct, že i když mi samotný program přijde fajn, instaluje se opravdu dlouho a zabere vám na disku kolem 240 MB. Můžete v něm ale nastavit makra, změnit funkce jednotlivých tlačítek, včetně toho pro DPI, upravit rychlost senzoru nebo změnit, kdy se má myš přepnout do režimu spánku. Nenajdete tady ovšem lift of distance, tedy v jaké výšce má senzor přestat sledovat pohyb myši. A jestli jsem vás vyděsil tím, že budete muset mít na počítači aplikaci navíc, tak se nebojte, protože všechna tahle nastavení se dají uložit do 3 profilů přímo na myši. Takže si stačí všechno nastavit a pak můžete aplikaci klidně odstranit. Navíc bych taky rád zdůraznil, že si nemusíte aplikaci instalovat vůbec, pokud vám stačí 4 přednastavené DPI profily a nepotřebujete přenastavovat jednotlivá tlačítka. Stačí myš zapnout a můžete ji používat.
TAF M4 Wireless je prostě jednoduchá myš bez RGB barviček, ale přesto s robustními funkcemi a hlavně pohodlným designem. A pokud chcete, můžete si nainstalovat software a přinastavit prakticky cokoliv. Cena 1600 Kč je v tomto případě odpovídající a rozhodně jde o myš, kterou bych s radostí denně používal. Tak snad vám recenze pomohla v případném rozhodování, nechte nám like, pokud jo, a napište do komentářů, jakou myšku třeba používáte vy. Jinak můžete ještě zamířit na moje druhé video o nejnovějším herním stroji od právě Asusu, pokud byste třeba k té myši chtěli i notebook.